pracovní skupina řešila výskyt žloutenky. Hřiště u školy je dokončené, čeká se na jarní otevření. Muzeum uvádí výstavu o nucené práci pro porcelánový průmysl. Hezký den, vítám vás u nových zpráv televize Západ. Situace ohledně nárůstu onemocnění žloutenkou řešila v pátek svolená pracovní skupina městského úřadu v Chebu. Více než tři desítky případů si vyžádá opatření. V pátek 16. ledna se na úřadě města Chebu sešla pracovní skupina, aby přijala opatření k zamezení dalšího rozšiřování hepatitídy žloutenky typu A. Schůzky se vedle představitelů města zúčastnili zástupci městské policie, policie České republiky, hygieniků, chebské nemocnice a hasičů. Dosud bylo evidováno 36 nakažených, z toho je 28 mužů a 8 žen. Zvýšený výskyt žloutenky jenom v Chebu si vyžádal samozřejmě setkání všech zainteresovaných složek, ať už jsou to policie, městská policie, hygiena nebo zástupci města, protože je to omezeno čistě na podstatě bezdomovce a narkomany v současné době. Takže musíme spolupracovat, tak aby ti lidé, které hygienická stanice identifikuje jako možné, osoby, které jsou zasaženy tou žloutenkou, tak aby byly vyšetřeny, odebrána krev, předvedení, protože někteří taky nechtějí poslouchat, no takže jak to znáte, a následně převezeně i na infekční oddělení buď do Karlových varů, nebo možná v budoucnosti i do Plzně, protože ty Karlovy vary nebudou stačit. Místem, které by mohlo být ohniskem šíření nákazy je pravděpodobně klášter na spáleništi. Právě zde se ve větší množství scházejí bezdomovci a drogově závislí. Bezdomovci se vedle toho zdržují také v areálu bývalých kasáren na Zlatém vrchu nebo v jednom z objektů v hradišti. Městská policie tato místa pravidelně kontroluje, aby se dovnitř nikdo nedostal. Podle šetření hygieniků jsou rizikovými místy, kde by se nákaza mohla šířit, především nákupní centra a to hlavně veřejné toalety. Jedno z těch opatření, které by mělo v budoucnu být, takže by měl být omezen provoz na některých veřejných toaletách, především v některých těch supermarketech, tak aby se tam ti lidé nesprchovali, nemili a opravdu tam byl velmi pečlivý dozor. Pokud by tam byl nějaký problém, tak okamžitě tam bude dojíždět městská policie. Výsledkem jednání bylo přijetí těchto opatření. Krajská hygienická stanice vydá rozhodnutí pro majitele obchodních center o uzavření veřejných záchodků. Vstup na ně bude možný pouze po předání klíčů službou nebo pracovníky informací. Všechny rizikové objekty, kde se zdržují bezdomovci a drogově závislí, budou i nadále pravidelně kontrolovány městskou policií. Prováděny budou pohovory s bezdomovci. Bude provedeno další šetření v asilovém domě a denním centru Betlem v Koželušské ulici s předáním veškerých pokynů, které vydala krajská hygienická stanice. Situace bude i nadále sledována a podle aktuálního stavu se pracovní skupina v nejbližší době opět sejde. Inkubační doba žloutenky typu A je 50 dnů. První příznaky onemocnění mohou připomínat chřipku. Nemocní pocitují bolest hlavy, nevolnost a objevuje se horečka. Dále lze pozorovat žluté zbarvení kůže a očního bělma. Mezi projevy onemocnění patří také tmavá moč a světlá stolice. Ohroženy jsou osoby žijící v blízkosti okolí nemocného, rodina, přátelé, kolegové, kteří se běžným denním kontaktem mohou nakazit. V Kraslicích se na místní střední základní i mateřské škole dočkají letos nového hřiště a stačit bude jen jeden projekt. Jednou ze zajímavostí města Kraslice je spojení školských zařízení do jednoho areálu. Vedle sebe se tak potkávají tříleté děti z maturanty. Mateřská, základní i střední škola v Havlíčkově ulici vznikla v roce 2011, ale areál základní školy byl otevřen v roce 1973. Z té doby zde fungovalo školní hřiště a nebyla to žádná sláva. Původně to bylo škvárové hřiště. Bylo nevyhovující, prostě když napršelo, tak byly děti od bláta, když nenapršelo, bylo sucho, tak zase byli všichni od prachu, od, od hlavy až k patě, takže to nám opravdu už dlouho nevyhovovalo. Dlouhé roky hledali způsob, jak pro své žáky zajistit lepší podmínky. Naděje světla v roce 2011, kdy si nechali zpracovat projekt na rekonstrukci hřiště. Na projekt jsme získali peníze vlast, převážně vlastní činností. My jsme organizovali různé kurzy a z pronájmu a z výtěžku těch služeb jsme získali vlastně peníze, které nám zůstaly na rezervním fondu. A tak jsme se dohodli potom se zřizovatelem, že tyto peníze použijeme právě na realizaci toho projektu. Vytvoření projektu bylo důležitým krokem, protože bylo možné žádat o dotaci. Ta nakonec přišla v loňském roce z ropu Severozápad. Celkové výdaje na obnovu hřišti byly téměř 9 milionů korun, na nichž se dotace podílela zhruba 7 miliony. Pořadilo se je získat mimo jiné i díky tomu, že to hřiště chceme opravdu otevřít i pro veřejnost a také díky tomu, že se staráme vlastně o střední školu, to znamená o žáky starší než 15 let. Velké finance si vyžádalo především modelování povrchu a odvodnění míst, kde hřiště stojí. Vznikla dvě. Jedno travnaté na nejrůznější použití, včetně malé kopané, a druhé multifunkční s polyuretanovým povrchem. Určitě to najdou zázemí basketbalisti, volejbalisti, máme florbalisty tady, takže tenis se tu hraje hodně, pro všechny tyhle ty zájemce tu bude prostor. No a pak bychom rádi, aby se tu rozvíjela atletika, takže máme tu běžeckou dráhu, vrch doskočiště pro skok do dálky. Hřiště bude možné využít i pro další sporty podobně, jako dnešní moderní hřiště umožňují. V areálu jsou také dvě dráhy pro běh na 60 metrů. Areálem vede značená asfaltová běžecká dráha pro vytrvalostní běhy. Škola by časem ráda areál ještě dovybavila. No já si myslím, že každý musí mít nějakou vizi. Prostě nejhorší je splněný cíl, pak si lidi sednou a nevědí, co dělat a my máme pořád jako nějaké představy, co bychom ještě chtěli dělat. Takže my bychom chtěli ještě, aby tam vznikl třeba venkovní stolní tenis, Případně další taková relaxační zóna s malým minigolfem a podobně. Až přijde teplejší počasí, hřiště se otevře nejen žákům a studentům školy, ale i veřejnosti. To je asi takováhle první laštovka. Nicméně, samozřejmě, jsou tady nějaká sportoviště, kam si veřejnost může jít zasportovat. Například hřiště v Palackého ulici u finančního úřadu, tak to je také samozřejmě otevřené pro veřejnost. Takže si tam hrajou basketbal. Například je tam vždycky v létě docela hodně, hodně té mládeže, což mě těší, protože to sleduju a je vidět, že to hřiště se využívá. Události z před více než 70 lety si můžete připomenout v Sokolovském muzeu. Výstava o nucených pracích vznikla ve spolupráci s německou stranou. Výstava muzea Mitterteich, realizovanou v rámci projektu Cíl 3 s tajemným názvem Nucené práce pro bílé zlato, od 15. ledna předvádí veřejnosti muzeum Sokolov. To je projektovým partnerem spolu s Národním archivem Praha a Bavorským státním muzeem porcelánu Porcelán Nikon ze Selbu. Připomíná situaci za druhé světové války. Kdy stovky, tisíce lidí pracovali v nejrůznějších odvětvích a konkrétně tady to týká porcelánového průmyslu, ale na Sokolovsku například třeba se pracovalo nuceně i v dolech. Jinak výstavu jsme doplnili naší, dříve úspěšnou výstavou, druhá světová válka a prakticky jsou tam tak jak panely, tak jsou tam i exponáty, Máme tam jak zbraně, dobové dokumenty, ale i třeba pancéřovou pěst, takzvaný Faust. Máme tam i třeba dobové noviny a všechno samozřejmě to potom směřuje k tomu, že letos je 70. výročí ukončení druhé světové války. Muzeum vystavuje kromě běžného porcelánu i vzácnější kousky s vysokou pojistnou hodnotou. K vidění jsou i porcelánové izolátory, které byly součástí zabezpečení pracovních táborů. Nucené práce v keramickém průmyslu probíhaly za druhé světové války v severovýchodním Bavorsku, Doryňsku a západním pohraničí Československa, které bylo v roce 1938 násilně připojeno k Třetí říši. K té době nerozlučně patří také zbraně stan který byl použit vlastně stejný typ při atentátu na Heydricha tak je to je to velice vlastně zajímavá věc která je doplněná právě dobovým tiskem a je, je to zajímavé vidět tu zbraň a vedle toho noviny vlastně, kde, kde jsou fotky těch atentátníků to jsou vlastně uniformy těch divizí které tady osvobodili Sokol tamhle vlastně ten slavný Špagin který vlastně třeba znáte možná z Týsoky bojovníka od Sokolova, tady vlastně u městského úřadu. Výstavu uvidí zájemci o historii, ale i školou povinné děti do 15. února. Větší skupiny si mohou objednat prohlídku s odborným výkladem. Tajemství starých map můžete luštit v městské knihovně v Lokti. Tam vystavují unikátní sbírku, kterou jim zapůjčila Univerzita Karlova. Výstava poklady mapové sbírky v Lokecké knihovně představuje unikátní rukopisné mapy, staré atlasy a digitalizované globy, které nejsou běžně dostupné v jiných sbírkách. Celý soubor kartografických exponátů byl takto vůbec poprvé prezentován veřejnosti v roce 2014 na Univerzitě Karlově. Je to výstava, kterou nám zapůjčila Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy o oddělení mapové sbírky. A je to vlastně jenom část kartografického souboru. Uvidíme tady 11 reprodukcí map. A je tady například ke zhlednutí kopie nejstarší mapy Království Českého, Markrabství, Moravské, Sleské, nebo třeba i plány měst, jako třeba Vídně nebo Paříže. Výstava představuje díla významná pro nejstarší historickou kartografii Evropy. Zvláštní místo zaujímají kartografická bohemika. Těžiště výstavy spojené s dokonalým řemeslem představují nizozemští mistři zlatého věku kartografie z přelomu 16. a 17. století. Svou roli v expozici sehrává i renesanční Itálie, Představuje se mimo jiné i světový unikát druhé vydání mapy z roku 1565, která zachycuje dobývání Malty Turky v témže roce. Na výstavě se představuje i Německá kartografická škola. Zvláštní část tvoří města zachycená vedutami nebo podrobnými plány s popisem a historií sídla. Zde nesmí chybět mistr Václav Holar. V historii kartografie hrály svou roli globy, armilární sféry či telurika. Díky projektu TEMAP byly tyto objekty ve sbírce odborně popsány, fotografovány a mají samostatné webové stránky www.mapovazbirka.cz. Ukázkou fiktivní mapy je alegorie mužské strategie, jak se ubránit útoku lásky a skutečnou kuriozitou jsou rukopisné mapy s poznámkami Joachima Baranda. Výstava bude trvat do 1. února a součástí výstavy taky jsem bych chtěla zmínit jsou dva doprovodné programy. Prvním byla přednáška paní ředitelky mapové sbírky Evinovotné. Novotné. Ta už proběhla teda 13. ledna a teď 22. ledna ve čtvrtek bude přednáška Ondřeje Maliny z Národní památkové ústavu v Lokti. A ten promluví spíš o regionálních záležitostech. Ze soukromé výzbírky máme zapůjčené mapy Lokecka a okolí. Tématem přednášky, na kterou knihovna srdečně zve, bude proměna města Loket a okolí v tějných souvislostech. Na Chebském sídlišti Skalka pokračuje víceletý projekt na revitalizaci území. Letos dojde k navýšení počtu parkovacích míst, které zde citelně chybí. V listopadu byla na Chebském sídlišti Skalka zahájena revitalizace veřejného prostranství v ulici Přátelství. Součástí projektu je mimo jiné navýšení počtu parkovacích míst, kterých tady bude po dokončení téměř stovka. Právě v této lokalitě se třemi věžovými domy je totiž situace s parkováním nejhorší z celého sídliště. Součástí stavby bude například i vybudování retenční nádrže, která bude regulovat odtok dešťových vod do kanalizace, přeložka veřejného osvětlení nebo sadové úpravy v okolí parkovacích ploch. Úpravy mají stát celkově necelých 10 milionů korun, přičemž město má zažádáno o dotaci z regionálního operačního programu Severozápad. S úplným dokončením se počítá letos na sklonku léta. A to byla poslední informace dnešního vysílání. Nové zprávy pro vás budou připraveny v pátek 23. ledna.